na koupaliště. Jamesy? To ne! Tamhle letí Tom! A požárník sám! Držte se všichni dál! Same, nemůžeme najít Jamese, nepřišel na žabí finále a teď není... Je zapřený v převlíkací kabince! Co, jak se to stalo? Chtěl jsem být hvězdou představení, tak jsem zalepil zámek! Moc mě to mrzí, požárníku Same, nevěděl jsem, že dojde k požáru. Na tom teď nezáleží, Normane, musíme ho zachránit a nemáme tady žádné požární stříkačky. Ne, co jsem to udělal? Tome, mám plán, potřebuji, aby se zvrátil, rychle. Mířím převlékacím kabinám, zatím nehoří, ale brzy budou, jsi připraven? Skoro Same, jen naberu vodu. Neboj se, Jamesy, ustup dál. Strýčku Same. Jsem s tebou, neboj se. Tome, připraven? Jsme tady, Same, Elvisy. Dobře, Tome. Mám všechno pod kontrolou. Jsme v bezpečí, ale oheň pořád hoří. Tome, víc vody. Máme tu i hadice. Je mi to moc líto. Promiň, Jamesy. To by ti taky mělo být líto. Někde někoho zamknout je moc nebezpečné. Až se všechno dá do pořádku, uděláme žabí fantazii znovu. Ale ty s námi dělat nebudeš. Ha! Ano, tvou úlohu vezme někdo jiný, Normane. Ty budeš mít se mnou bezpečnostní cvičení. No. Přesně tak. A bylo to krásné hašení požáru. A vy jste odvedl dobrou práci, Kridlink, ne? No, s tím kýcháním. Děkuju, veliteli stanice Stýle. Já... Pozor, Normane. Teď jsem ztratil pádlo. Myslím, že na něj dosáhnu. Ale ne, teď jsem ztratil to svoje. Unáší nás to pryč. Teď můžeme dělat jen jedno. Co to je? To je Norman a Derek! Ale ne... Same, pomoc! Nemůžeme zpátky! Chytněte se provazu! Díky požárníku, Same. Děkujeme. Měli byste oba být mnohem opatrnější. Promiň, Same. Stříčku Same, podívej se tamhle. Ale ne, musíme si s tím poradit, než se rozšíří. Kde jsou ty plácačky? Cože? Ty měkké lopatky. A totiž to je tak. Použili jsme je jako pádla. Naposled jsme je viděli, jak plavou po řece. Je to všechno Normanova vina. Je mi jedno, čí je to vina. Když si s tím ohněm hned neporadíme, rychle se rozšíří. Nic zlomeného, jen pohmožděniny. No, aspoň že tak. Co se tady u všech hadic, prosím vás, dělo? Dostávali jsme se do formy. Doufám, že jste se rozcvičili, než jste začali. No, já... A začínali postupně. Nedaleko mlýna vypukl lesní požár. Nedaleko mlýna vypukl lesní požár. Moment. Kam se to všichni chystáte? Tahle posádka není schopná služby. Ale v lese je požár. Obávám se, pane, že to bude na nás. Co? Oh, ano, ano, jen si vezmu helmu, jistě. Držte se dál od ohně. Pomoc tu bude co nevidět. Kde
kde je zbytek posádky, pane? Vysvětlím ti to potom samé, ale teď jsme tu my a jsme připraveni k akci. Tak dobře, musíme ten oheň zvládnout. Vezměte hadice a já začnu oheň udusávat. Jsem ho já. Tak kdo si se mnou bude hrát moje hry? Já! Cokoliv kromě vyrob mumy. Ale... Tahle hra se jmenuje Připíchni ocas strašidelné kočce. Necítíte tu taky kous? Můj dům! Můj netopír! To je taková pohoda a klid. Kavárna hoří! Stát! Musíme zavolat požárníka sama! Pip, pip, pip! Pip, pip, pip! Snímaná plocha! Kuchyně je volná! Velitel stanice Steel konečně přestal útočit na karamelová jablíčka. Jo, je právě tady. V kavárně u celé ryby došlo k požáru chřidětské slavnosti. Je to čím dál tím horší. Lehněte si všichni na podlahu! Připlácněte se co nejvíc! Honem, uděláme, co říká Benny! Dveře jsou zablokované a děti uvězněné uvnitř! Elvisi, vezmi hadici, já vezmu páčidlo. Vzduch 100%. Připraven, Elvisi? Připraven, Same! Držte se všichni vzadu! Jeden po druhém, podejte mi ruku a držte se při zemi. Výborně, Mandy, pojď ke mně. Kde jsou Sarah a James? Všechny děti jsou venku, pane, ale držte všechny stranou, dokud ten požár nebude pod kontrolou. Gol? Zapomeň na fotbal, Normene. Teď dávej pozor na... K jídlu. Oh, mamma mia! Co jsi to udělal? Moc se vám omlouvám. Uklidím ten nepořádek, ty vyndej tu salámovou pizzu z pece a odnesi Benovi do přístavu. Dobře, Belo. To není fér, přijdu o celý zápas kvůli téhle hloupé pizze. Tak a takhle se útočí. No a takhle se brání. Tady už nemáme co dělat, můžeme jít klidně domů. A takhle se dělají nůžky. Oho, moje záda. Ta pizza voní trochu kouřově. Trochu moc kouřově. Ale ne! Pomoc, hoří! Hoří! Gól! Požár na kopci v Pontypandiovském parku. Požár na kopci v Pontypandiovském parku.
Penny, my půjdeme hasit oheň z úpatí kopce. Elvisy a Ellie, vy evakuujete všechny z toho stánku. Vzduch 100%. Jsem rád, že jsou všichni v bezpečí. Když dojde k požáru na svahu, je moc důležité stát pod plameny, protože oheň a kous se velice rychle šíří nahoru. Omlouvám se, požárníku Samé, omlouvám se, Bélo. Chtěl jsem se tak moc dívat na fotbal, ale měl jsem se soustředit na ty pici. O, rozumím ti, Normane. Nakonec, já mám ráda fotbal stejně jako ty. Opravdu? Hrad míří severo-severozápadně. Rozumím, Bene. Je to všechno tvoje vina, Normane Pricey. Nic se nám nestane, Manti. Ta věc je plná vzduchu, tak se nemůže potopit. Ale ne, už zase ty kšá, kšá. No, ne, nech toho. Jdi pryč. Vydrž, Mandy, vydrž, Normane. Klouže to! Děkuju, požárníku Samé. Děkuju, Elvisy. Moment, jak to? Omlouvám se, požárníku Samé, ale může za to ten hnusný racek. Normane, byla to tvoje vina. Měli jsme počkat, jak nám táta říkal. No, Mandy má pravdu. Měli jsme počkat. Promiň, Majku. No, hlavně, že jste si vzali ponaučení. Pamatujte, že bezpečnost je vždy na prvním místě. Já jsem rád, že jste oba v pořádku. Zachránili jsme i ten skákací hrad. Teď ho musím spravit a znovu nafouknout. Díky, Normane. A až bude hotový, Majku, můžeš si zaskákat jako první? Veliteli Steele, jak to vypadá s tím marakujovým dezertem? Slíbil jste, že řeknete Elvisovi, aby mi s ním pomohl. Zapomněl jsem. Pardon, Dillis. Ale ne. Ta rybičková slavnost začíná za půl hodiny. Grdlikte, potřebuju vás okamžitě v kuchyni. Je mi líto, veliteli stanice Steele, ale mám hrát na rybičkové slavnosti. Nemůžu zklamat své fanoušky. Ale já potřebuju, abyste udělal dezert. Někdo říkal, že potřebuje dezert. Ale ne. Vidím moji moc. To nejsem já, pane. To je můj bratranec. Jsem Jerry Lee. Jerry Lee Gridlington. Další Gridlington? Měl byste říct Jerrymu. Je ještě lepší kuchař, než jsem já. Marakujový dezert s pekanovými ořechy.